Konečivá, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího videa ze série Dishonored. A jasně, my musíme získat nějaký ty univerzální klíče, ale já tady cítím někde v poblíž tu runu. Úplně cítím, jak tady někde, úplně jako kdyby tady někde prostě byla tamhle ten kostěný amulet, ale tady normálně, když projdu, tak jako kdyby se mi to prostě nevadí. Nepotřebuji vědět. Nepotřebuji. Jdeme, vrátíme se na místo činu. Na místo masakru. Tam někdo je. Ale není, to se tě jen zdálo. Tak, univerzální klíč. Šups. Dobře, to mi nevyšlo. A já mám někde jako zabít, nechce se mi přeběhnout. No to jsou slečny, tak ty by mě neublížili. Tak jdeme. To jsme mohli zvládnout i minule. Ale byl jsem jiný. Taky dopadil jedenské čtvrti. Tak a odsud budeme pokračovat dál, asi k tomu zase Samuelovi, nebo jak se jmenuje ten týpek, který náš Charon převozník, protože naše jakákoliv mise může znamenat smrt. Ho. Tak. Okolí je kostěný amulet, či co? Tak se podíváme, kde je. Zdravím. Já se vezmu jenom... Dobře, chtěl jsem si vzít jenom toto. Šup, přehodím hamžik. Tak, hezky, tady to se hodí. Ale to jsem nechtěl, chtěl jsem tady to. Super. Co tady máme ještě? Hele, knížka, tak si zase něco počtete. A je to dlouhý. Takže ještě jednou. Tak. A tak. Pauzněte si to, přečtěte si to. Nebuďte líní, čtěte. Zakryš. Když už nečtete knížky, tak čtěte aspoň tohle. Sakra. A potřeboval bych se dostat do toho menu, co se tam dávají ty... Jo, tady, X-ko, super, X-ko a B-čko, dobrý, haha, přišel jsem na to. Tak, tak uslyšíte hodně, hodně námusu od mých miniprasátek, která objevili leva. Ježíš, to jsou tyhle zombíci. To máš ty. Proč tohleto gesto není taky v Kinect Star Wars? On neblinkej na mě, ty. Tak. Ježiš, ty jsi ještě tady. Tak, tu máš. Dobře. Tenhle souboj byl horší, než jsem čekal. Ale zase mohlo to dopadnout mnohem na hůř. Takže běžíme dál, běžíme dál. Běžíme za Samuelem. Ale tady je lampa, náš oblíbený skákací roh. Šups. Něco mi říká, že tady bych absolutně neměl být. Co to chtěl to bylo? Jsem byl já. Sakra. A tu nikdy nebyl. Tak jo, tady jdeme vymýšlet cestu nahoru. Hodně rychle, vtipně. A tady nejsem už. Šup, jsem na lampě. A na lampu ty nevidíš, protože jsi hloupej. Víš, ty nejsi tak chytrý jako někteří. Ale viděj mě, to je divný. Prej nemožné, asi neznají tu reklamu na Toyotu, nic není nemožné. Toyota. Můžu vyskočit tamhle na tu lampu? Jo, můžu. Točím správně zamířit. A přát si, protože nic není silnější než přání.
malého chlapce, krom vrtulníku a pač. No já to vůbec nejsem, ale... Ups, tamhle to mě viděl. Tutu! Tutu! Tudu. A už nikdy jsem tu nebyl. S tamtěma jsem se prostě nechtěl prát, protože byly to špíny špinavý a nechtěl jsem si s nima prostě povídat. Nemusím mít taky furt náladu se bavit s nějakýma tamhle šaškama, šášulama. Skláně můžu snajpřit. A pojď. A já bych si prosil ty smrtící kůlky. Dobře, nebudeme si tady hrát na nějaký snajpry, když sami víme, že bychom to netrefili ani omylem. Tak. A šup nahoru. Tak necháme to na chvilku zase dobít. Na ten kousíček. A. Vím, že tu někde jsi mi zrovna. Ty jo, ten kou. Tak jo, tentokrát jsem vyklouzl. Hezky. Tam máme achievement. Jehej, jdeme se hned na něj podívat. Co malá milí. Se podíváme na achievement. Co jsem získal. Ani nevím, za co jsem ho získal. Protože to mi přijde jako nějaký. Super. Dobrý, že jsem unikl 5 pronásledovatelům, aniž by mě... A prostě jsem je tam nechal, aniž bych je zabil a nechal jsem je prostě na té mapě. Což je dobrý. Což je docela snadný achievement, tady máte takový achievement guide, nebo jak to udělat. Jasně, jdeme pryč, prostě tady. Tady už to nemá cenu, Samueli, to už musíš sám cítit, že prostě to už nemá cenu. Tak, celá hra samozřejmě tímto končí, zachránili jsme Emily, takže mějte se krásně, skládejte básně u dalšího dílu našeho jakéhokoliv let's play, z jakéhokoliv videa se uvidíme zase příští týden. No jo, no, věcám. Vím, že to byl trapný a milionkrát opakovaný žert a udělal ho snad úplně každý let's player, ale já jsem prostě musel. Protože o co nám jinýho jde, než o to zachránit Emily. Tuto malou slečnu, která vypadá trochu zvláštně, ale to je pouze stylizací hry, není to ničím jiný. Tak můžeme se podívat zase na krásné stoky, na krásné odporné stoky, které tady jsou, zničené lodě, zničené sloupy, zničená prkna, zničený továrny, zničený přístaviště, zničený billboardy a zničený stále kouřící komíny. To je prostě nejdrsnější. Yeah. Ano, dej ruku. Chyť ho za ruku. No jo. Tak. Tak chránili jsme Emily. Jehej, to chce oslavu. Kdo je nejlepší zabiják ze všech. Přece ten náš malý korvo, lep. Zdanvolu, já vím, že se to nerýmuje. Ale to mě vůbec nepumpuje. Korvo, už k nám děti z dálky letí, korvo, Co to máš s ksichtem? Vypadáš líně. Nevěřím ti ani slovo. Ale kdybych dostal 5 korun za každýho, kdo mi tohle řeknul, tak to je prostě nekonečný. Řekli to, Master Chiefovi řekli to prostě všem. Tak, nakoupíme si tady nějaký ty, ne? Ne, tak si tady něco nakoupíme. Chcete si přečíst ještě tenhle dopis? Určitě ano. Vážný Piero. Zase, pauza, čtěte. Děti, čtěte. Zase pauza. Čtěte. Čtení není jenom pro šprty. Čtení je pro všechny. Co budete jednou dělat, když budete muset dítěti přiznat, že jste v životě nepřečetli žádnou knížku? To je dost potom trapný. Tak co chceš? No jo, no jo.
Moc kecáš. Najdi Lorda Pendletona. Našel jsem Lorda Pendletona. Lord Pendleton je ještě divnější než princezna Emily, a to už je co říct. Řekni, zajímal by mě takový ten, pardon, rodinný strom ty její rodiny, protože pokud to bude něco jako ty královské rody v tom 19. století, nebo spíš ještě dřív, v Evropě, kdy to bylo samý bratranec a sestřenice, tak to jako se potom nedivím, že tady vypadají tak trošku divně. Setkej se v balu, dobrý, nastup do Samelovy lodě a poplujte k Kolbinovu mostu. Ještě chvilku vydrž, já si chci nakoupit výbavu. Čau, co máš? Máš to zboží pro mě, co? Mrk, mrk. Nemáš pro mě zboží. Máš jenom nástroje. Jak to je smutný. Vylepšení. Jakým vylepšení? Do střelkuše, je, budeme snajpřit. Juhu. Tak, a mám jenom 73 mincí, tak si koupím dvě šipky. Tři šipky. Haha, jsem bohatý. Tak, jdem na další misi. Máme ještě dost času. Tak. Ano, jdeme. Nemáme čas vůbec na nějaký tady průtahy. Hry je hodně, času je málo a týden je krátkej. Takže musíme tady prostě pospíchat. Jinak, příští týden nám skončí další série pravděpodobně. Možná příští, možná přes příští. Každopádně jsme v poslední misi ve hře Zombie U, takže místo ní budu poté natáčet Halo. Zase se vracím k sérii Halo, hurá, fanoušci Halo se určitě teď můžu zbláznit. Budu natáčet Halo Reach a po Halo Reach budu natáčet Halo ODST. O Halo Wars se ještě rozmyslím, ale tam se mi to příliš nechce, protože mě ta hra nepřijde příliš hodná na let's playování. To je můj osobní názor. Ne, že bych se vám bál ukazovat mé strategické superschopnosti, samozřejmě jsem strategicky na tom líp než císař Napoleon a Cezar dohromady. Ale prostě mi to nepřijde vhodný, protože ty mise jsou dost dlouhý a rozdělovat každou misi zrovna ve strategii na několik částí je podle mě trošku hloupé. Mrk, mrk. Nová voditka k misi, takže tady to vezmeme, potom Fut. Tak, skrčíme se, protože jsme sneaky and no one can see us. Nahoru. A stále neviditelnější a neviditelnější. Co se mi líbí, komu se to nelíbí, ať mi pozadec políbí. Tak, jsme tady. Wow. Super, teďkom by se mi hodilo vědět, jak je to tady s těma strážema. Takže na to použijeme, ne kuši, použijeme na to náš temný zrak a ten se používá takhle. Jedna stráž, druhá, třetí, tak dobrý. Přehodíme zpátky na mžik. Tak. Tak tomuhle se říká prostě projít mu za zády. Ten ani nevěděl. Tady jsou myšičky. Myšička myš, pojď ke mně blíž. Nepojdu kocelko, nebo mě smíš. Bože, proč se člověku vybavují takovýhle ptákoviny, tyjo. V takových nevhodných chvílích. A k prachy se hodí, to je jasný. Jdeme nahoru. Protože my jsme střešní tvorové. Jo, přesně tak, my jsme střešní tvorové a potřebujeme. Takže si vezmu tohleto, to se hodí do zásoby. Nějaký vylepšení, schéma, super, to se taky hodí. Hele, klíček, taky super. Tak, vezmeme, co tady vezmeme. Skřínka, prachy, boháč. Vem to. Ještě tady něco? Není. Tak, a co dál? Jdeme vejš. Tady jsem ochoten někoho zabít. Této části, protože je taková odlehlá, opuštěná, žádný velký fighty, prostě jenom souboj jeden na jednoho.
Tady je zásobovací loď Tridium. Vezeme obvyklé zásoby na planetu na měsíc Endor. To je sice zastaralý, ale stále platný. Máme pustit, no máme zadržet. Ne. Nemusíte zadržet. Tak tady si vezmeme nějakou z těchto těch nádrží. A skočíme dolů, samozřejmě, jak jinak. Tak, plácneme jí sem. Se otevře. Mačkneme páčku. Vezmeme navnitř, skočíme se samozřejmě. Ups. Tohle jsem trochu podělal, no nevadí, aspoň si zažijete trochu fajtu. No tak si nezažijete trochu fajtu, protože jsem spadl. To se mi líbí, že tady můžete spadnout do vody a neznamená to konec mise. Protože korvoku po divu umí plavat. No by to dneska v těch hrách řekl. Když ani slavný člen asasinského... Oh! No, mohl bych ti poděkovat, ale... Nebudu to říkat. Ta tady. Vím, že tu někde jsi, ale já už tam dávno nejsem, to je na tom to nejsmutnější. Au, já jsem chtěl nahoru. No, každopádně, pánovi s pistolkou děkujeme. Protože mohli jsme to mít trošku déle. Nakonec jsme to zvládli takto rychle. A my už se pomalu blížíme určitě k našemu cíli. Ne jako k cíli, ale k cíli jako k cíli. Ups. Jít na ulici. Haha. To jsem vás přečural. Jsem prostě vykutálený. Správně vykutálený. Ano, ano. Přesně tak bych to popsal. Jsem vykutálenější než nejkulikatější věc na světě. Takže tady by to chtělo někam se hned teleportnout, třeba na lampu. Z lampy sem. Projít bytem. Tada. Kurník, tady jsou dveře. Někde tady je ta kovinka. Řekneme si, co je tady poblíž. Hezky runa, to se hodí. To se zrovna hodí, takže ji vezmeme. Ale to je tady někde. A to je tady v tom sejfu, sakra. A to si pamatuju, že dost asi na vzadku hledat tu kombinaci, takže na to kašlem. Šup, místo toho tak tady budeme zdrhat před těma strážema, pokračovat v nasazeném tempu. A zdrhat stále a stále dál. Ano, a pak to takhle zase podělat, to je naprosto můj styl, na to už si prostě zvykejte. Ups. Jo, tohle je moje oblíbený, tenhle ten mostík, protože ten se dá tak krásně o to. Sup. Au. Dobře, tak asi ne tak snadno, jak jsem si myslel. Ach ty. Ale poslední pozice. Ach ty malověrný. Nemohl si chvilku vydržet, porozhlédnout se, musíš všechno tak strašně rašovat. A můj druhý hlas odpovídá, stane se, občas je člověk prostě blbej, no. Mě nebyj hned, a za to nemůžu. Taky jsem jenom člověk. Tak. To vezmeme teda. Chtěl by to vejš. Super, tady máme možnost. Šups. Nabij se, protože tebe budu hodně potřebovat teďkon. Šups. Šups, tak tebe už možná vyskočím, super. Tebe taky vyskočím. Tak. A jdeme na to. Na vlajku. Abych mohl spadnout.
Super, takže ještě jednou. Do třetice. Do třetice všeho dobrého a zlého, no. Dostaneme se přes most, každopádně ukončíme tenhle díl. Protože opravdu nemám rozhodně náladu na natáčení dalšího 40-minutového eposu, kterým bylo například včerejší Kinect Star Wars, které mě naprosto vyšťavilo. Hlavně po té duševní stránce, po té fyzické tolik ne. Protože Kinect přece jen ještě tolik nedokáže vyšťavit. Pokud na to ovšem není ten speciální nějaký cvičební program, který dokáže udělat i z naprostýho, naprosto zdravě vypadajícího člověka, naprostou trosku. Vím to z vlastních zkušeností, protože jen takový vlastním a to cvičení s tím za prvý opravdu pomáhá. Je to opravdu účinné. Za druhé je to opravdu velmi, jak to říct, no. Opravdu se u toho spotíte a to nemálo. Takže to je takhle, nahoru. Teď už to nehraju, protože opravdu mě se dokážu spotit a vymyslet si nějakou takovouhle činnost sám. Ale vím, že někteří z vás tomu nemusí věřit. A nebudu to řešit dál. Vlastně to funguje. Tak jsem to tenkrát vylez nahoru. Jo, můžu jít ještě tudy, super. Tak, tudy. Tady tuším nějaký vedlejší úkol ještě. Jo, a myslím, že tady je i achievement, že když se dostanete úplně na vrchol, že dostanete achievement. Ale já už ho mám, myslím, splněný, protože jsem ho plnil. Myslím, že to je i ten vedlejší úkol, o kterém celou dobu mluvím. Takže vám teď ukážu, jak se udělá. Takhle. Ale jasný a logický, že prostě potřebujete mít ten mžík, bez toho se prostě tady v té hře příliš jako neohřejete, no. Tak. Dokonce dva achievementy, jak se udělat, vám řeknu v jednom díle, to jsem ale hodnej. No. A nebo to možná není achievement, ale tady by vám měl by sem vyběhnout, tak mě se dostanete sem, že vejš, už to nejde, já už myslím, že mi vyběhnu. Další, nebo by to vejš, ne, nejde, tam už je prostě ten herní strop, tam už se tuším dostat fakt nejde. Co to teda zkusím, když půjdu blíž k tomu, ne, tam už je ten herní strop, tam už to fakt nepůjde. Tak a teď je na řadě ta snažší část a to dostat se dolů. Což se zdá na první pohled snažší, na ten druhý je to samozřejmě trošku složitější. Protože musíte zase vymýšlet tu cestu dolů a opatrně, aby vás neviděli stráže. Oh, to jsem udělal ale velkou blbost, protože si to takhle fakt strašně strašlivě čerpám. A je to pak strašná škoda. Super. Dobrý, tím, že to blokuje fall damage, tak je to opravdu výhodná věc. Takže teď se hodí samozřejmě šup nahoru. Tak a jdeme. Tady jsem nahoru. Tak a my potřebujeme, kamže to potřebujeme? Ježíš, my tam musíme ještě vypnout ty reflektory, já na to úplně zapomněl. Tyjo, myslím, že tohle přesně jsem udělal i minule, že jsem to prostě jenom odběhnul dolů. Jo, takže zase zpátky a na novo, no. Aspoň si užijete trošku další epizodu. Tak.
Takže kam? Zase tamhle? Wow, teď jsem se dotknul oky mikrofonu, což bylo opravdu zajímavý zážitek. Doporučuji to všem zkusit, kteří máte mikrofony. Jdeme vraždit. Mám na tebe náladu. Ale tohle vypadá fakt jako dost brutálně. Tak. Dobrý, jdeme vypnout teda ty radiátory, nebo co to tam máme vypnout. Hezky to bouchá, co? Šups. To je blbý, co, když vám vypadne hračka. Tak šup už nahoru na to, no. Vidíš něco? Nedoporučoval bych ti říct, že ano, vidím. No jen se tu porozhledněte, mám to k ničemu, jako přímě řečeno. Šup! Jsme místo jejich hledaný pásmo. No, krysy jsou všude, to je pravda. Šup. Tak, a tady se s váma rozloučím, protože už natáčíme zase skoro půl hodinky. Takže se mějte krásně, skládejte básně a u dalšího dílu naší pohádky ze hry Dishonored se uvidíme příští týden.